OK, takže čaute lidi, já jsem Javier a já vás vítám u mého dalšího videa. Toto video jsem se rozhodl natočit, abych vám ukázal, jak si vydělat, kdyby na nějakých stránkách víc, jak si vydělat prostě. Třeba z 5 euro na nějaký lepší skin, třeba na 10 nebo 15 eurový, nebo rovnou i na knife. Tak, já jsem třeba teďka tady momentálně mám 0, protože teďka mám knife na jedné stránce a nehodlám se ho jak kdyby sem dávat, protože CSGO Double teďka, já teď takhle tahle ruleta mě jak kdyby moc jako nebaví, ale já vám to jen říkám takovou taktiku hezkou, jestli něco tak. Ok, takže začneme. Třeba začnete tím, že půjdete normálně, tady byste měli mít někde, tady kliknete na svůj profil, půjdete do Redeem Code a sem, jo, teď je třeba ikon, že to teďka nefunguje, ale sem normálně zadáte kód, já vám ho teďka ukážu. Ten kód se jmenuje, jo, ten kód se jmenuje tady DJ Voda. Tak to zadáte semka, to DJ Voda a měl by vám to dát 500 coinů. A jak teďka máte prostě normálně 500 coinů, nebo prostě si jenom dáte nějaký skin, třeba 1000, no tak. No a máte, já teda budu začínat 500, jo. A chci si prostě jít nahoru z toho vyhrát, jo. Takže třeba začnu desítku, desítku dám na červenou, jo. A teďka je třeba 5 červená, jo. A třeba teďka padne, uvidíme co padne, počkáme těch 5 sekund, co tady je. Kam toto? Tak počkáme, co tady zatím padne. A vidíte, padla červená. Jo, padla červená. Tak jsem si vydělal, kdyby, teď mám 510, jo. No a teď zase dám 10 na tu červenou. A teďka, kdyby zase padla červená, tak budu mít 520 a zase dám 10 na červenou. A náhodou, kdyby padla černá, tak tu sázku zdvojnásobím, že kdyby jsem dal 10 a dám kdyby dvojnásobek a teď takhle, kdyby ty dám z 8, těch 20 na tu červenou zas a když zase nepadne, tak zase to zdvojnásobím tu desítku. Takhle na 40 a dám zase červenou. A takhle to budu dělat, to dvojnásobit do té doby, než padne ta červená prostě, jo. Takže takhle to prostě budete dvojnásobit, já vím, že to je, takhle už je to hodně, ale lepší začínat od té 5, protože 5 je taková, jak kdyby ze začátku dobrá, pak to jako dvojnásobujete a takhle, jo. Takže je úplně easy. Takže tak. Já myslím, že bychom se mohli mrknout na další druhou takovou dobrou stránku, kde se strašně dobře gamblí. Já to s tím stopnu toto video a ozvu se vám za chvilku. OK, takže jsem zpátky. Jsme tady na druhé stránce, která se jmenuje CSGO House. Tuto stránku jsem vybral, protože je strašně dobrá, jak kdyby v gamblingu. A začneme tady tím, že já tady vám dám do popisku link, na který mi klidně můžete kliknout a já získám nějaký ty tokeny. Je takhle. Takže why not? Tak a teďka vlastně půjdete, jak si vydělat, jo? Ještě tady si depozinujete nějaký ten skin. Já teďka momentálně tady si tím žádný nemám. Jako v inventáři, protože to mám na stránkách všechno. Teď tady mám kynula. A normálně půjdete do Games, tady. A dáte coin flip. Jo, samozřejmě můžete si vybrat jakoukoliv hru, to už je na vás, ale já vybrám coin flip. Jo, a tady máte normální ruletu. I kdyby je tady normální takový coin flip, jo. A začnete třeba, je lepší začínat třeba po 5 nebo po 2, jo. Vybereme si 2. Tak uvidíme. Jo, se omlouvám. Jo, tak třeba dáme 2, jo. Tak a teď jak kdyby, jak hodíme tady hodíme tady tím. O, já vám to ukážu. Teď představte si, že tady mám 2, jo. Hodím to a vyhrál jsem, jo. Tak zase dám, jak kdyby to číslo, které jste si dali, tady dám bet again. Jo. Teď zase jsem padl, jo. Tak dám zase bet again.
to číslo a teď jsem prohrál, jo, tak tady dáte bet, tady vám to jak kdyby zdvojnásobí, jo, to tady máte pořád tu stejnou částku, tady pokračování a tady je ten dvojnásobek té částky, kterou jste si sem dali, jo. Tak na to kliknete a dá vám to ten dvojnásobek. Když vyhrajete, tak půjdete zpátky a vymažete to a dáte zase to číslo, na kterém se začínali a takhle budete pokračovat až dokud do té doby, než si vyberete nějaký skin nebo prostě jo. To už bude na vás. Takže vyhrál jsem, tak dám zase takhle. Prohrál jsem, tak dám dvojnásobek. Prohrál jsem, tak dám zase dvojnásobek. Prohrál jsem, tak dám zase dvojnásobek a teďka už bych měl vyhrát. Můžete vidět, vyhrál jsem, takže to zase smažu, dám tam to číslo, na kterém jsem začínal a zase takhle dvojnásobek jedu zase a teďka teď jsem to omylem klikl na dvojnásobek, ale nemusel jsem vidět, třeba jsem vyhrál, takže bych to vydělal ještě víc, ale to už je na vás. Je lepší začínat tak, jak jsem to začínal já. Takže tak. Já myslím, že tohle by bylo pro tady tyhle stránky úplně všechno. Do popisku vám dám linky, takže nezapomeňte kliknout na ty linky, abyste se mohli registrovat přes toto, tak abyste mě podpořili a i rovnou tím. Tak mějte se hezky, nezapomeňte dát like, odběr a sdílet toto video a mějte se hezky a čau čau.